O první květnové neděli pokračovaly chučické hody po dopolední hodové mši, odpoledním koštem vín a opětovným hodovým programem. Vzorku vín se zde shromáždilo 53 od jednotlivých vinařů, ale i vinařských spolků a sdružení celé Jižní Moravy. Koštem se zabývala skupina chučické krajované chaty v Přísálí. Ostatní sledovali nebo se přímo zúčastnili hodového programu na sále, když současně popíjeli vzorky vín a na obdržených formulářích je obodovávali. Hrála zde v širokém kraji oblíbená sousedská cymbálová muzika Kyničan s primášem Martinem Křicou. V průběhu odpoledne a podvečera vystoupili místní krajované skupiny s programem, který byl reprizou sobotního programu Před ouřadem. Krajovaná chasa dětského a mládežnického věku zatančila moravskou besedu, stárkovská chasa zatančila slováckou besedu. Po jejich tancích zábava s Kyničanem pokračovala až do pozdních podvečerních hodin.